Náš seriál Trenérské kamrlíky pokračuje. Jeden z nejluxusnějších najdete určitě v útrobách moderní chomutovské SD arény. Právě tady probírají taktické plány na soupeře trenéři tamních Pirátů Vladimír Růžička a jeho asistent Jan Šťastný. Já vás tady u nás v Chomutově vítám. Myslím si, že nejíst tady samozřejmě jdou tyhle dvě televize, kde v tuhle chvíli teda neběží hokej, ale jinak dá se říct, že na obou obrazovkách běží extraliga naše. Na pravé straně sedí Láďa Růžička, naproti sedí v tuhle chvíli kolega Petr Martínek. A já jsem středobod toho všeho, to znamená, na mě se valí informace zprava zleva, já je zpracovávám a předávám dál. A tady samozřejmě máme dvě křesla, buď pro hosty a po případě pro hráče, který jsou třeba na horkém koberečku. De facto video je u nás vlastně součástí dennodenní práce, to znamená, my ráno koukáme samozřejmě vždycky na naše utkání, po případě na soupeře, samozřejmě taky připravujeme tréninky a snažíme se prostě dávat tam ty věci, které nás momentálně třeba zloběj a ty se snažíme samozřejmě v tréninku odstraňovat. Ten hlavní trenér, ten lpí na kosmetiku, takže tam vypadá, že každou chvíli spadne polička, tam je spoustu věcí, kde se dá něco vybrat a co se týče toho zázemí, si myslím, že je tady parádní, máme tady všechno, co potřebujeme a když je nám horko, tak samozřejmě trávíme i spoustu času ve sprše. Kamrlík je vybavený i kvalitním kávovarem a kvalita kafe je vynikající. Sami jsme mohli ochutnat. Láďa je prostě v tomhle tom specifický, že vlastně on je ten, který nakupuje veškerý zboží. To znamená, my tamhle v kuchyňce máme vlastně de facto, dá se říct, výběr asi z 5 druhů kávy, z 10 druhů čajů a milion věcí okolo, něco i sladkého a gauč tady nemáme, protože samozřejmě pracujeme a když je potřeba, tak prostě to řešíme. Jeden z rituálů jsou přesýpací hodiny a míč se stemikatem. Jan Šťastný ještě plánuje nový stůl, samozřejmě znovu se znakem Pirátů, a pak bude kamrlík naprosto dokonalý. U nás má prej strážit. Jsou prej nebeská křídla andělů.